A nemají čísla. Prodej balóny. Měli dostali čísla? Počkej, 4 trestní body, jo, co jsi tam zvoral. Hele, vysvětlím ti to. Musíš nafouknout ten balónek, tam jsou věřím tomu, že jsi to nachlastal v nebu klejpat normálníma balónkama. Jo? Si to neumíš postavit na stranu? Já jsem to naposledy dělal, to už se nepamatuju. Postavit to. Dej balónek a i kolegovi, ať to odsejká. Nafouknout balónek na průměr 20 cm. Co je navíc nebo míň, které se dostanou. To se stopuje? Ne, můžeš to Hele, píl má to zelený. Ty vole, to tady nebudem stříhat. Už 20? Krasaveček se nám blíží. Záčka. Najednou, ale je další. 19. Další jeden. Ať to cestá. Zastav si ho, dívej, zastav si ho. Máme náskok. Dar. Musíte mít někdo vtýknout. No, říkám. Je, sorry. Dobrý. Taky točíš? No, ještě po cestu. Za 4. Tady se dějou věci. A policejní pes. Nafouknout na průměr 20. 20? 20 je za jedničku. Tak mohlo být. Tam máme Vidíš? To mají ruský známkování. Koukám, tady se nafukuje. Pečlivě. zelený jak ten kraban. Nadýcháte. Balónek. Víš, jak tomu drží. Světlíme o co jde. Tak pojď, Ondro. Naším úkolem je nafoukat ten balónek, aby měl rozměr na 20 cm. Tak. To je míň navíc, nebo se nedofoukne. Chceme se nafouknout balónek, průměr 20 cm. 20 cm. A když bude mít víc, bude mít víc. To je neznámky nějak. Čím větší odchylka, tím hůř. Přesně 20 trefit. A alkohol tam má být kolik? 20%. To se nekontroluje. To je poprvé, co u policajtů dobrovolně zastavujou. To jsem ještě neviděl. Tady se funí. Je to 21, to je v normě. To je jednička, ale potřebuji ten doklad. Máš propisku? Jezdíte nějak rychle, hoď to na kraji, nebo ti bude chybět kontrola. Máte STK tady?
Ty vole, to nebude. Já to musím stát. Láďa se minul povoláním. Kasíruju vás všechny. Tam Ondro, měřit balonek další tady. To ne, to technicky bude. Je to přesně 20, vy to nemusíte měřit. A výpomoc cyklistů, policejním jednotkám. Kolik? To je dvojka už. Můžete nechat. No, když si ponechte. Pojď do další. Jo. Dejte potáhne. Jak podjedou, tak to potáhněte trošku. Pojďte. Pozor jen. To je krasavec. Na 20 cm na kouknu. Na kouknu a držet Policejní hlídka v plné práci. A javisti nestartujou. Je to z kopca. Je to samo. Já to taky tak dělal. Máte urvaný držák na ten plechu. To úplně plandá, když je Tady nahlídneme do kopitu vozu. Alkohol nepijem, takže budeme foukat na rozměr. Na 20 cm nafouknout. Počkej, na délku nebo na šířku? Na šířku. Na průměr. Na šířku, na průměr. Na šířku. Za mnou jdou měřiči. Jo, 20 cm, slyšeli jste? Jo. Já si půjčím lísteček jenom. Nafouknout a držet, nestíháme měřit, jezdíte moc rychle. Tady máme plánek. Soutěžníka 120. Já se podívám jenom do kopitu auta, moment. 20. To je dobrý. Skoro 20, 19,5, jednička. To je novka, A aut přibývalo a přibývalo. To je taky jednička. Šival se asi rozeže. Pavlí, proč nejezdí? Protože bych nemohl točit. Hej, já tady... Co je méně nebo víc, za to jsou trestní body. Oni vám to přijdou změřit a zapišou vám. Jdeme foukat, máte červený, já to červený balonek.
to je normální. Nevadí, že ty jedníš tam do toho, vadí. Takže já 20 cm na šířku, takhle jak koukáte, zkusme trošku 20 cm. Měříči změří, zapíšou znám, co bude míň nebo navíc, za to jsou trestní body. Ty auta nebyly dělané Tak dobře, to vám odpustím. Máte výjimku. Nafoukat balónek na šířku 20 cm. Šířku, jo? Takhle, jak budete foukat. To snese 25, to je vyzkoušení. Když to natrefíte, na šířku 20 cm na půl nážem. Janička aktivně měří. Policie stavila i autobusy, městské linky. Ten akorát nemusel chudák foukat. Už to máme jenom 4 minuty. Soudruzi, ke strojům! Práci jsou prostě. Přes práci soudruzi! Nový stranický vozík, co? Úplně zní jasně. Nafouknout balónek tak, aby měl 620 cm. Co je navíc, nebo míň, no to jsou trestní body. Kluci, Krtečka, no. to je krasavec. To je který rok výrobí? Druhý, jo? 64. 64. Dobrý den. A velká měřička přišla. To vypadá dobře. To vypadá dobře. 18. To je dvojka. Za 2. Dvojka. Hezky. Dvojka. Tak, Prostě nebude. Balónek jsme dobrý. Ale máte prostor ještě se zlepšit. Děkujem, nashledanou. Nashledanou. Nějaký úspěch. Tam vyvíst? Budu dejkat. Jste určitě nechci. Na šířku jste nafoukal 20 cm. To bude nedofoukli nebo přefoukli, to jsou trestní body. Jak kolik na to mám? Čas je omezeno. Ať vám vydrží benzín. Jednoduchý, nafouknout balónek na šířku, aby měl 20 cm. Na průměr. Foukáte, nedofoukáte, to jsou trestní body. Nepřijmou měříči. To vypadá jak auto z Heidrichiády. Technicky
Tak, vozidla v pořádku. Budeme koukat, jo. Dneska je kontrola na chlast, na alkohol. Takže nafoukat to tak, aby ten balonek měl na 20 cm.